dobrý. Teď si Dominičko profesionální vazačka, víš o tom? Teďko ty budeš muset tý kočko na stranu, protože to se zhoupne sem na nás, jako hodně, víš? Já to budu zvedat. Ano, to břemeno se bude sunout takhle sem. A tam? Tam ne, sem. Aha. Pojď se podívat, jak je tohle na šikmo. A každý těleso má těžiště. Jsou tělesa, že těžiště je mimo těles, ale tím ti nebudu plít hlavu. Každý těleso má těžiště. Peruško, ty jdi na stranu. Peruško, ty stojíš na špatné straně, ty si stoupni tam. Sem se to bude zhoupnout, on se zvedne ten špadlík. A sem by se chtěl zahýbat. Koukej, co to bude dělat. Šikovnej pane, já vám něco nesmím říct. Že jo? No. Já nevím co. Já jsem hodný. Tak ahoj všichni u nečekaného streamu. Tak mělo se tu rovnat železo a zatím se bude možná barvit železo. Tak to jsou přípravy na foto. Tohle bys měl dělat ty jako po kancelářských pracích. Tohleto. Nezdílím tvůj názor. Ale neděláš dobře. Jinak Láďa Bodnár tady zdraví. Ahoj Láďo, to je tvůj hubcuk. A takže... ty mě zachraňuje, když je na řetízko sladkostele rozlámaný. Kambé, kampu, čest, ahoj Kamilé, Luboš Pasek, čau, nazdar Luboši, Petr Borovice, ahoj, ahoj Petr, Mocho Kotry, zdraví Mirko a Tomé, Martin Oslofy, ahoj, fajn chlap, zdar, Michal Kutička, čau šéfe, zdraví všechny. Já nevidím. Co nevidíš? Tak. Filip Staněk. Když máš takovýhle zdvihací zařízení, tak sám bravurně pohybuješ s těžkými břemeny. Počkej, tohle dáme na stranu a doluxujeme to tady. Budeš vysávat. Tak dobře, tak si to zapnu. Tady jsem. Ano, ano. Když je to velký kousek, tak ho se beru rukou a hodím do kýdla. Ona podá už tu hadici, tak se tam podívám. To je to, co říkala ten jeřáb, to je pro šéfa, větší má šílu. Na to vidět postřehy děti. Filip Staněk, dobrý den hoši a maličká princezna. Láďa Bodnár, ještě nohy Láďo. Máči Sevě, dobrý večer všem. Antým Končal, Nazdárek Křištěn, ahoj Tondo. Davidu Zesíka, ahoj Kutilové, ahoj Martine. Před pár hodinami jsem odeslal zásilku panu X, takže už nebude hledat. Tomáš B, dobrý večer, šikovní chlapi z manufaktury, a co se máte? Máme se dobře, ale jestli se budeme mít tak i nadále, to si nejsem jistý. Martin Šindelka, zdravím všichni ve spolek, ahoj Martine. Jiříte, ahoj Jirko a všichni, ahoj.
Tak Jirko, ahoj. Jura Jura byl v palce mává kůka. Juraj. Obvykle bývá Juraj první, ale ty dneska si dal na čas. Petr Ričaj, Petře, Petr Kostáček, zdravím. Lubok, propaguj mi, Jirko, že ten Goodbrod na prodej, děkuji mnohokrát. Lubok prodává Goodbrod i s motorem, já vám to ještě dám do komunity. Kdo by chtěl kvalitní Goodbrod po zásahu Luboka, jak má ani. Aleš Rostejnský, zdravím všechny manufaktury na chatu. Ahoj Aleši. Dobrý Dominičko, to už stačí. Hezky jsi to vyluxovala. No, není od toho šerbyt. Kde? Kde je špína? Tadyhle to. Myslím, že špína je všude. Kolikrát si prošel okolo špatnou špíšky. Tohle, to je pevná špína. Jak ten kluk má v rukou, jak je mu to jako jedno? No jasně. Ne, moje osvěta funguje. Funguje. Včera se tak to potvrdilo. Natáčej a musíš si rychle naučit číst. Půjď tam něco, tady je Radek Bošní. Píše. Neumím číst. Ale písmenko umíš. Tak první písmenko. P. To je A. Ahoj všem píše. No tak za pár týdnů uvidíme pokrok. Ty budeš číst. No to já jsem zvyklý tady, ale nikdo si toho neváží, že to tady čtu. Ale. Radek Vašně, ahoj všem Radku. Gambre desítka. Jirko ne, bacha kočka. Naopak ještě jako říkají, že je cenzuruješ, veď? No jasně, ale tak občas ano, ale nevědomky většinou. Filip Seng, taková malá nadělá tolik hluku, ach ty ženy. Já teď nemůžu, já teď budu oddychovat. Tomáš B, to přeci nemůže spadnout, že jo šéfe? To byly slova Tomáše. Ale já měl pravdu, co tam ten kluk přebde, to nebylo. To bylo do nebe volající. Jaromír Sladký, mohl jsi mě kdykoliv zastavit? Nazdar, neohební manufakturníci, čím se budete zahřívat, abyste ohnuli, co se pevně tčí? Čekovaný pán to rovná na studena. No, to nejde. Tak ahoj Míro, Michal Skladna, můj tatík taky používá klínové řemeny jako úvazy. Nikdy jsem nevěřil, co to unese. Jednou jsem se na to ptal, šéfe, na tohleto. Když jeden kluk chodil na nějakou střední školu, říkám, tak se tam zeptej tam frajerů ve škole, jakou nosnost má nějaký klínový řemen. Tak mu řekli, že je nezjistitelná. Nezjistitelná. Daniel Kudra, ahoj, už k vám musela dorazit i posila, aby uklidila. No počkej. Já ti to zapnu ještě. Tady se vám baví bytí sabače. Když jí to baví, tak... Filip Soněk, čím bude odat, když prodá Goodbrod? Kde on staví nějaký traktor na jaderný pohon? Matuš Sálík, Čaba Stomírko, šikovný pane, pozdravujeme vás. Ahoj Matuši, tak si zdravíme. Soněk, já si toho vážím hlavně po tom, co jsem si to vyzkoušel a není to snadné, vůbec to není snadné. Ale nechci, že bych jinal ty pinečky, ty pinečka svatla. Nebyli se ovi kluci z rejmštovného pána. Diváci si stěžujou, že není slyšet. Je ještě kousek sušenosti. Tak ahoj Heblisy a Filip Staněk, tenhle příběh bych si poslechl ještě někdy jednou. Tak, zase nám máme půjčený hořák od souseda, natáhlý hadice. Je to domluvený jako vždycky. A dojde k akci. Kovadlina je připravená. Brýle nebo. Někde najdu nějaký brýle.
Nezugro, nahoj šéfe, to je fajn, že vysíláte, když mám narozeniny. Virtuálně posílám jednou kuhe a dortíka. No tak nezugro, ne, to jsi měl hlásit dřív. Tak přejeme všechno nejlepší. Kolik že ti je? 28. Co? Ale to tady mluvím na našeho diváka. No pěkných kulatých 30, tak všechno nejlepší z manufaktury přejeme, nezudrone. Hlavně mnoho úspěchů, ať už rybářských nebo jiných. Jeremí Sladký, nakoukám, že se rovná pás z pásové brzy, že ano, přesně tak, Míra. V plánu je ten pás narovnat a tady nějakou tu páku toho řazení. Filip Staněk, soused je borec, musí mít hodně rád bagry, když vám ten autogen půjčuje. Je to srdce, škoda, že se sedí na kameru. Přesně, nestojí o mediální pozornost. To mi bude padat, budu nasraný akorát. No to jo. Přesto to zase neuvidím. To je zase hodně jako jitel. No tak uděláme nějakou tu dočasnou opravu na furt, kus drátu a... To je dobrý, já tohle trošku už mudlám. Máme jako gumičku. My musíme využít. Já si to vemu domů a tam to dám. Kde je ta nožička? Ta ne, ty jsi si odvez kaslík na bagr, ale jak to dopadlo, vole. No, protože... Teďka bagr rezne. To bylo všechno špatně. Když jsem ho přivez a Štefan ho dotáhl. No, to bylo špatně prostě. To bylo špatně. Koukni se na ten bagr, jak to vypadá. Kdyby to bylo po mým, tak to tak nebylo. Ale... To jistě všichni dobře víme. Po bitvě každý generál. Nikdy nepovoluj. Kdyby to bylo tady po mém, to byste se... Když mají pravdu, to byste dáš, viděli. Tak ji přiznej, přikej v ní. A když nemají, nikdy nepovol. Ale nikdy nepovol. Prostě nikdy. Přes to vlak nejede. Pak to funguje. Víš? A nebo mu dáš prostě za pravdu tomu druhému a myslíš si svoje. Tak to není. Tak a kluci jim zlatý. No. Podívej, Davíde, když jsme odvezli prvně, jaký tady nadělal bordel, Davíde zase. No, naopak, máš ho podpořit v kreativní tvorbě. Jak vidíš, já ho podporuju, že jo. A vyráběl sněhuláky. Aby se to takhle přitáhlo. Já si myslím, že to ťuknu párkrát a bude to. To nebudem tahat školně. To by šlo takhle hezky tady. Ne. My to uděláme takhle. Tady to ohřejem, tam já na to vrchnu a bude to. Nebo začneme tím slabším. Ne, silnějším. Tak jdem na to. To víš. Jdem na to školu. Soused to musí pustit. Já mu mávnu. On tamhle je u vráte. Já nevím, co... Já nevím, jestli soused nemůžu... je dostatečně kvalifikovaný. Já tam nemůžu došáhnout vždycky, víš. Já mám strašný trable to tam jako dokázat. Já musím odvírat vrata. To soused bude mít taky. My máme nějakou mouku, že bychom šli pec bábovku třeba. No. Ty jsi tam mohla zaběhnout za sousedem, aby to pustil. No, je to vyřešený. Pavel Zvoníček, zdravím vás, Tomáš Jirko, krásný stejný večerní, ahoj Pavle. To je překvapení, že vysíláme, já jsem se soud ještě nespamatoval. Takže tady je ambice narovnat tohle.
Co tam říká? Já ho neslyším. To ty musíš dodržet ty brata. A když jsou tam na to dva, ne? Jsou se a to dva, ne? A pak jste na kafe, sousedé. Co? No vysíláme, no. Tak byste byl v záběru. Elžbě, ahoj Štefane. Ahoj, už jsem doma. Pozdravuji všechny. Šéfe, co přes den? Odpočím se. Já byl v práci. Dominičko, teď je pryč. Dominičko, tady se bude kovat. Třicet milimetrů to je.
Ještě ty vole, co srovnat jako... Já nevím, co myslíte. No. To se roztemovalo. Já jsem si se říkal, že můj šéf... Počkej, já to říkám. Můj šéf to jako... To jako tadyhle pohladil kladivem takhle. Tady taky. Je filmíkem, on rád piluje, tak takhle, když se podíváš, tak si myslím, že je to naprosto dokonalý. Je horší tohle, no. Tady budeme čarovat nějak ty vrtule. Na tohle vykločím, je takhle teplá. Jediná. Šikovnej pán dopil kapučíno, dal hrneček na kredel. Můj šéf dopil kapučíno, nechal ho na stole a odešel. Protože jsem běhal... A nejmladší Dominička. Na svou bajovu musím říct, že jsem běžel do akce, že jo, tady. Zachraňoval situaci. A nejmenší Dominička, ta je ušená od babičky, ta umila i hrneček po sobě. Šikovnej pane. Tohle je všude pěkný, ale co tyhle vrtule? Tohle by chtělo tam, tohle by chtělo tam, jo. Tak my to začneme nějak od kraje rozdělovat, nebo co s tím děláme? Tohle nějak pokroužíme. Tak využiju tady chvilku, než se to ohřeje. Vrátím se trošku, takže výpalek je 30 mm tam toho. Nekoukáte do toho bez brýlí, že ne? Já ano. Láďa Šutr zavěšen ve špole tvořivé, ahoj Láďo. Daniel Kudrna, jinak mohu zařídit v práci možnost výpalku z plechu do tloušky 100 mm. Kdybyste někdy něco potřebovali, Dané, tak to je dobrý vědět, díky za nabídku, ozveme se. Nezugron, čo trvu, jak odpočíváš? Štefa neumí odpočívat. Mám obavu. Jako celý odevřený tohle. Že se je koupu lidí, že je to jako ven. To bych chtělo možná ta navnatokán.
kde mám dobře jídla? Můžu tohle skvěle zakropat, jako. No, to je sám dobře. Vím ještě jak, ale jak. Na kovatině, na kovatině. Ale to si si. Ale když budeš nefutbol si pro nás nedej, tam jsou uzavřený a z druhé strany já nejezdím. Pan Lorenz, dobrý večer do manufaktury. Ahoj pan Lorenz. Přijete, nevíte, budu, já už to vzdávám. Udvolo, zarek, dojče, udvolo. Neříkal jsi, že budeš sobotu streamovat, jak makáš. Miroslav Celeb, hoši, to je rýsovací deska, povadlíme je vedle, zdravím všechny. Hele, plán na sobotu. No výborně. No, já chtěl motivovat ty mladý. Sobotní plán se dřevem je stále otevřený. Počkej, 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 když tam se jí a píše. Jak hlupej dobrá. Ještě vyrovnal tuhle dolu, tady je to takový ošklivý, a pak tohle skroužím. Vidíte, jak je to tady takhle ošklivý, dole je to rovný a tady je to takhle. No, tadyhle je to dovnitř. Pohřejme to teďko tady škodě, pane, prosím vás. Jak zkušeně smíseným plynem. Tohle vyklepem, tak jí spolu dáme papány. A já půjdu teď teď papány, co si stojí, tam na ty kovadly. No, přesně se. Tak jde odtud. Pálí se ta barva, no, s tím kovadlím. Ono se to třeba trošku taky vrátí, tohle. Mě tady napadla Dominička. Mě tě napadlo zápěstí.
Počkej, to není dobrý tohle. Já myslím, že je dobrý šikovnej pan. Počkej, nechci utí. Takhle na té špičce. Počkej. Teď ne. By to mít, až dáme tu růst. Jaromír Sladký, mimochodem ta brzda se používá jen jako blokace pohybu nebo jako průběžné brždění, tedy k přeměně pohybové energie v teplo. Určitě ta první varianta, si myslím. Průběžné to nebude. Bacha, ten tady. No, tak opatrně. Se zolu, něco se stane, strýda začne vyvádět. Aniška Válková, zdravím všichni přijít, co mám opřít to kolo, Tomáš jako šikovného pána. 240. Oldo, mám informaci, že si říká nějaké nepěkné věci o šéfovi, prej. Já. Samou pravdu, Oldíku, samou pravdu. Počkej, co jsem říkal? Co se děláte? To je normální. A to mi říkáš jenom tak. Je třeba prostě to... Je prostě třeba víc o tomu šéfa. Vážně. Tak ahoj. Tomášku, prosím tě. Taky tak. Tady mi to prohozatím. Dominička se loučí. Počkej, ty půjdeš sama. Kluci odsud budou odjíždět, tak tě odvezou k Vrátkům. S Oldíkem pojedeš, počkej chviličku. No. Ale to mi prolezlo. Tak pojď sem, ať tam jsi na dešti. Klimár, zdar manufakturníci. Libě, šéfe, klepou se ti ruce. No, když se na tebe věší 30-kilový dítě, tak... No, 20-kilový dítě, tak to s tebou mává, no. A on za to nemůže, to bylo určitě mezinárodní šikany šéfů. No a to bylo kdy? V sobotu, ne? Nebo... Já ti budu muset nás na podložku zlatat. Jak jsi to říkal, šéfe, podporuj ty kluky, jo. Podívejte bordel. Ne, no, kreativitu mladých, no, je třeba podpořit. Takže úplně jinak, než když jsem sem přišel já. Evička, ahoj všichni. Evičko, ahoj. Jaromír Sladký, mezinárodní den šikany šéfů, to bývá obden, ne? Ještě jednou Jaromír Sladký. Tady bývá pravidelně. Ještě jednou Jaromír Sladký. Ale naráží tady na ten minulý víkendový stream, jak se tady po mně všichni vozili. A ty jsi zblbnuli Oldíka. Jestli tě to jako nedohání, ta tvoje laxnost, šéfe. Mate, máš to kolečko Oldíku. Zdravím všechny, jste moc šikovní. Tak díky, Matezi. Evička, ahoj, můj zlatý Tomášku, vedoucí a Pepo. Ahoj, má zlatá. Ahoj, Evičko. Tady má Tomáš novou mikinu.
Kde? Už mě takhle nebudeš honit nikdy. Už jí zapracovává. Musím, vidíš to? Člověk ho chce zmrdám, on zmrdá mě. Kde je to? Jo, tady myslím. Jevička Lási, dneska žádná večeře nebude. A teď s nima nikdo nepočítá. To je v pořádku. Křapík, ahoj Tomeše, byl všichni. Křapíka jsem dlouho neviděl. Ahoj Jirko. Nazdár. Prej zdravím manufakturu, tyjo. Filip se hoši večeře nebude, takže pán B. B jako burst. Jevička hlásí, já pak přijdu na kafíčko. Na rychlé kafíčko. Gambrius, jak dopadla ta podložka, jak centr, hotovo? Ondra mi psal, že ve středu, to znamená zítra, že to bude dopilovávat doma, tak mimo na místě na míru, tak snad dá vědět, jak to dopadlo, takže zatím nedopadla. Hodí kozomin, tu to strčíš pod kohouty, nebo doběhneš tam nečí kolínu pánovi, tomu to zrovna teče. Ne, a to podržím ruce. Vidíš, rychlá oprava, perfekt. Říkal jsem ti na počkání. No, fakturu pošlem. Já jsem to věděl, že odsud neodjedeš bez toho. Jíž. Super, děkuju moc. O, díku, já ti to musím ukázat. A co? A mám plně novou mikinu. Ale bojím se v ní dělat, protože tady je za den, no za den. Víš, jak to tady je, no to prostě... Taky... No a pro diváky, kteří mají velkou fantazii, tak když si představím takhle nášivku tady na jedné straně, tak... Bude i omezené množství. Měl bys tam mít redigár. To kolečko. Ne. To je jenom doutná. Dobrý, my frčíme. Děkníku. Na brzkou shledanou, kamaráde. Sobotu. Brzo ráno. Sobotu, brzo ráno. Co budete dělat? Vydávat nápravy z bagru a vzít je sem. Počkej, nápravy z bagru sem. No. Prejo. Šikovný pán to řekl. Co s tím chcete dělat, pro boha? Já myslím, že se to má montovat. Genera, no to tam dají na pár šroubů. No dobrá. Tak jo, hele, děkuju moc. Ale, díku, čau. Ale vemete Dominičku k vrátkům tam. Ale člověče, ono už tady není. Už tam není. Se vás bála. Když viděla ty fousatý kluky. Klimart, na počkání. Čekal jsem měsíc a čekám dál. Na zároči. Klimarte, teď nevím, na co jsi čekal. Když ta holka viděla takovouhle sestavu. Nějaký merch, že by objednávka. Teď jsi mi úplně vypadl z hlavy. Každopádně my taky čekáme, až budeme mít merch. Takže až nám to dají, tak my vám to dáme. Filip Staněk, cože, nápravy zase ven, vás to nějak baví, ne? Já se tak nechám pak osvětlit nějak dopodrobna. Václav Hlík, ahoj všem, ahoj Václavé. Co to má tam za kuklu? Tu jsem ještě neviděl. Je to kukla ESAP. Dar od spřáteleného kamaráda Slávy. Tady je špatně slyšet. Kamerkou, pojď, tak vidí větí, jak to je. Pojď.
A myslíš, že když Oldíka vyzvedneme v 7 večer, že ještě něco uděláte, jo? Peruško, klid. Peruško. Sobotu 7 ráno pro Oldíka. No. Kde já vemu spolujezdce? No tu... Štefán. Štefán. Ne, šéf tady musí být... Šéf tady bude. Šéf tady musí být už půl sedmý. Ale já nevím, co bude, jestli šéf nepojede štípat dříví k Pennymu. Ale musíme dělat nápravy. Já to vím. Já to vím dobře. A koukni to počasí, musíme každý den, který půjde, to prostě to dělat. No. Takže sobotu ráno v 7 hodin. Šéf tady bude v půl sedmý. A tak já už to vím od týhle soboty, že jo? Já to vím. No, a můj šéf to nevěděl vůbec. No co já, to je teda překvapení. Jinak všechny vzkazy od tebe, Oldíku, šéfovi vyřizu, abych to nezapomněl. Ale teď tady dělám to, šéf tady bude u mě v 7. Jasný, jo? Ale, děkuju. Čau. To jsme se dočkali, vej, to jsme se dočkali. A kdy tady přišla ta revoluce, tak takhle? Oldy se ptaj. Oldy, já nevím, kdo povýšil na mistra. To jak říkal Tomáš, tak já jsem úplně zmatený. Já jsem zmatený z náprav, tady z nějakého srazu v 7 v sobotu. Tady z Klimarta jsem zmatený. Tady z toho by byl ještě jeden šluk, ale ten tak všichni... Nevidíte někde cigarety lože? Se tak budeš škodit, papa. Michal Šetřička, to je tvoje malá šéfa. Ne, ne, to je sousedový dítě. Klimár, cigára máš vedle dopalovače, Tomáš už je spokojený, ten už tam vykuruje. Miloš Adamka, šéfe, to bych chtěl asi panáka. Já nevím, to oni mají velký oči. Štefane, ty pojedeš v sobotu v 7 sem. Jaký máš plány na víkend, Štefane? Asi něco doma musíš udělat, že jo? No na to, že je úterý a už plánujete sobotu, já myslím, že to je předčasný. Takhle si myslím, že to tam bude, že tohle je hořejšek a to k vám je spod. Jo. Myslím, no ten píst jako musí odmačknout. Já vám to nějak zmáčknu. Jinak jsem do toho šikovnej pane dneska strkal ruku na tom šasí. Mm-hmm. A tam je opravdu nějaký, možná už jako šroubení do toho, nebo něco takového. Do čeho? Do té jakoby písnice. No.
Tady je ten blíster s tím okouškem. Ty neber si, uložíš si je. Vždyť jsou na telefon, tyhle rukavice. No teď já budu natáčet. Tak to jo. Já jdem naplno. Sniper, ču, jsem tu já. Nazdar sniper. A Penny je tu. Nazdar Penny. Čus, už jsem tu. Tak Penny, nevím, jaký je plán, stále je to živé, teď jsem se dozvěděl, že Oldík už přijede v 7 ráno sem. Respektive požaduje odvoz na 7 sem. A já vůbec nevím. Tonda z Beruna nám odpad, ten už má plány na víkend jiný. Tak já nevím, no. Petr Utaj si kouká, Petře, jsi tam? Petr Oulehla, to brzdové obložení bude ty nítovat manufaktuře. Pravděpodobně ano. Nevidím důvod, proč bychom to neudělali tady. Filip Staněk, to zase bude akce, že budeme všichni čumět včetně šéfa. Teda, tam měla hlad, všecko spapalo. Petr Uta. Klimár, to budou nějaké antivibrační rukavice, třes přestává. Pojď, já ti nechám nahlídnout. Penny, aha, Oldík pojede, kdo bude řídit plachetice. Ne, ale Oldík, ten se tady chystá na nápravy na bagre, ten nepojede na dřevo, já nevím vůbec, co bude. No, já vím. No, blahobyt. Od zajícka po 5 granulkách. Co bude na místě? Obložení brzy se bude nítovat v manufaktuře. Samozřejmě. Že pochybuju. To říkám. Kdo by tě ho asi nanejtoval? Já nevím. Kolik lidí to ještě umí asi? To umí akorát šikovnej pán? Já ne. Ale? Já to koupil hotový na krystal. No tak, vy už máte tam hotovo, jo? Nebo jaký je další plán, postup a tak? Jaký je další plán? To je dobrá otázka. Jaký je další plán? Tak já mám tuhle všechno připravený. Jaromír Sladký, máte měděné nýty? To já nějak... Ale... To nevíme, Míro. To vůbec nevíme. To vůbec nevíme. Tak já jsem si na své rukavice, tak já se sundám, když máme hotovo. Když máme hotovo, klidně. Dokumentace od bagru. Baťohu, a už jsi měl v ruce. Domenička potřeba nějaký papíry na malování. Ho, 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 ho. To scháníme. Převodovku. Tu brzdu, převodovku, no. Je
Musím to zavčasu naskenovat, protože už to dost utrpěla. Wow. No, ty péra jí táhnou nahoru, ne? Tohle je hořejšek převodovky. Péra jí táhnou nahoru a píst jí odtlačí. Ono je to furt teplý člověč. Tak to tam patří. Péra brzděj, tohle patří nahoru. A píst odbrzdí. Péra brzděj. Píst odbrzdí, tohle je hořejšek. Nemůže tam něco chybět. My jsme tady nic neměli, že ne? Nebo tam je to nějak na dva čepy? Já právě nevím. Tam je to nějak na plocho takhle, na pantu a dvě pružiny, že jo? Nám něco chybí, Hoši. Nám něco chybí, protože nám z toho kouká, šikovný pane, jenom tohleto. Tam něco chybí. Nevím, jak to tam bylo, člověč. Hele, Bše, fakt chceš být 5 hodin na pracovišti v manufaktuře. Okroužek nahoře musí být, ne. Tohle výjíždí, tak tady chybí nějaký třmen. A tohle, jak je navrtaný, tak v tom bylo něco, nějaká tyčka. A aby to mohlo to plovat, ne, když je to na čepech. A to rozměry neznáme. Štefane, není v 5 pozdě, to takhle ve 4. Jiří Vrba, tak opožděně zdraví Mirku Tomáše a všech na streamu. Taky zdravíme všechny tam. Lubok, to je pásová brzda přes písnici nebo přes páku ovládanou písnicí? Přes páku. Tady je to tak nějak vidět. Možná. No, bude to chtít pořídit referenční bagr ještě k tomu. Aby se to vidělo. Jarmyslad Kýše, Štefane, neptat, naložit a odvést. I z postelí. Jarmyslad Kýše, ještě mi kdysi kamarád říkal, že obložení lepí speciálním lepidlem. Hmm. Penny píše, měděné nýty mám, jak plné, tak duté. Petriče něco rozeberou a pak nevědí, jak to má být hromadě. A to jsou ty zkušenosti, ne? Pan. Jo, budem ostrý jak Rendla, ten tam. Pej, co máš ho? Tak, šéf napsal Rendovi nějakou... Vtipnou průpovídku. Konstruktivní kritiku, vtipný podání. Ne, já jsem mu nic nepsal. Ani jsem mu nic nepsal. Ani jsem mu nic nepsal. A hned tě zabanoval. Já jsem to zjistil.
Potom, máme bát. A pak nám ho zruště. Ale no, tak. Je potřeba zajet do Hřebic, oblídnout, jak, je to, jak to má být. A domluvit termín předvoz. Tam bude ještě spousta nesrovnalostí. A neznalostí. Lubok, to je zajímavé. A máte představu, jak to tam je? Mně z toho nákresu to není vůbec jasné. Já myslím, že oni představu mají, já jsem to ještě nevstřebal úplně. Si myslím, že to, co nám chybí, napadá takhle, šéf. Tohle by mělo jít tam do toho píst. Si myslím. Ten je. Někdo asi vyhodnotil, že ta brzda je zbytečná. Klima, teď je to jednoduchý jako facka. Jo, v sobotu už si měn čas. Hlavně, aby nepršelo, no. My vyndáme nejdřív tu zadní nápravu. Šéf chce vědět, proč jako. No tak mi podejte vysvětlení. Nebo mám já? Tak šéfe, náprava se vyndá a převeze se do odborné dílny bez kol, sundají se tam kola, vyndá se náprava, dá se na plachetnici, odveze se sem, v odborné dílně se z ní vyndají polosy, nastaví se vůle hrušky do talířového kola, vymění se gufera, někde tam nějaký, dá se tady náprava dohromady. Udělají se brzdy. A brzdy si se zapnou. Hlavně kvůli brzdám. Hlavně kvůli brzdám. A protože je venku brzo tmá. A protože je venku brzo tmá. Jak jsi správně ty tady naznačil, že bude posun času. On už neslyšel vytutávátka. Asi měla být osa ještě, že jo. Je to v těch nejtech takový zbořený. No. Já vyklepu ještě. Jo. Tady že jo. Jak? Za studen na té kovadlině. By to chtělo nějaký větší záměr některý. Kolik je hodin? Půl sedmí.
Alek, pod kovadlinu, mě ti chlapci někam zarovnali a už se o něm neví. A nespálil jsi ho? Já nevím, ale vím, že už tam, že není jako vím. To lepší. No kde se najde to pobložení? No. Mohlo by se jít hledat. Oldřich Mařál, zdravím všichni kutily, já si myslím, že ten váleček je jako doraz při vypnutí brzdy, chybí tam třmen kolem páky, který je strčený v tom válečku, přesně tohle, co namaloval Tomáš teď. Ono ten třeba není od výrobce ta kulička, to já jsem tak jako, tam je třeba jenom kulatina a je jako sražená, víš. No, podle toho výkresu tak vypadalo. No. Penej, to budou nýty 5 mm. Honza Bráza, čaute, Honzo. Světý, nevím. Oficiální fanoušek IZS, Marek, ahoj kluci, jak se daří, tak co Štefan? Štefan má pochvalu za to, jak hezký dělá ten motor. To se musí ocenit. Jan Jakubík, ahoj kluci, co to máte, ruční brzdu? Pásová brzda z bagru. Golf XP, zdraví majstro, ahoj golfe. Speedman CZ, uděláte prohlídku vaší dílny, vypadá to vybavení lépe než kdejaká fabrika. Tak je tu větší nepořádek než kdejaké fabrice. Lubok, šéf, vymyslit cenu rádia je funkční. Tak jo, tak hele, 540 tisíc. Já mám jasno. Asi tolik nám chybí do našich realizací. No. Koukej po světí, o to kde bude, no. Kde jsme svítili na převodovku určitě. Thank you.
dostaneš ještě jednu reprezentativní doktoru. No. Manička si tady napadá spolu. Ano, tady tuším. Lubok, tak to nedám, dneska jsem platil rozbité auto a jsem také v mínusu. Ale to je Lubošiny, to je v pohodě, stačí příští měsíc. Martin Fox, ahoj, ahoj Martine. Nějaké zprávy, jak to vypadá s naší objednávkou? Ne, že bych na tebe chvátal, ale... Penny, co to děláš, koudelka? Hejtek. Filip Staněk, to je pravda, Štefan je obdařen brutální trpělivostí a taky jsem tě včera mírně pohoršil, víš, šéfe. Já už naštěstí tyhle věci zapomínám. Vím, že tam něco bylo, ale detaily už si nepamatuju. Tomáš hledá obložení na půdě. A co hledáme my? Pléru. Kolik jsou ty nejty? Musí pětky. Za půl je tam díra. Tam asi není. Tady je prostě pásová brzda, sestava kompletní. Co kresl Tomáš tu jako nakreslil na tak nějak. Já ti pak zavolám, až budu doma. Martin B. Mojírko Tomáš, školní pane, ahoj Martine. Štefan taky zdraví. Jan Hegedis, šikovný pán a Koloťuk. Klimat šéf, mám otázku, můžu, můžeš. Filip Sanek, zajít na pumpu do Hřovic, vzpomeneš si. Jo, já už jsem si vzpomněl. No, to mě hodně jako... To se tam hodně rozjeli. To. No, co se vám nelíbilo na téhle podložce, že jste si ji dělali jinou? No, to je otázka pro Ondru. Že prý, tato je prý pěkná, ale má jiný rozměr, než on potřeboval. Že on to nějak blbě naměřil, nebo co? Mm-hmm. Nějaký ten rozměr, ale... Jestli tu tloušťku, nebo průměr... No něco říkal, že se splet. A ty důkazy samozřejmě měl odstranit. Já nevím, proč to tady nechal. Zítra to bude dopilovávat, no. Jak tam vyrábil ten otvor. Ale jinak vás chválil, že jste strašně šikovný. Že to zkazil on.
Speedman.cz, jsem tu relativně nový, jaké zaměstnání má pan Kohout? Pan Kohout je invalidní důchodce plus profesionální youtuber. Do budoucna velmi častá kombinace, si myslím. Chrypceněk, Tomáš je plnohodnotný zaměstnanec manufaktury, vy šéf? No plnohodnotný, co to znamená? Tady žádný zaměstnanci nejsou. Tady jsou akorát ty nadšenci. Martin Ben, co tvoříte, Jirko? Bagr, bagr, pásová brzda na bagr. Ktulio, kus měděného kabelu, tak 4x10. Filip, se někdo, podložka je tak pěkná, až jí bylo škoda použít. Podložka na potom, Mirek Vořák, moc pěkná dílna, závidím. No. To teda se těž potom za takových 5-10 let. Uvidíme. Já když bude šéf, další motor převineš ty, nechám ti to jako bonus, můžeš u toho sedět. Já jsem koukal, Štefane, když včera jsem tak nějak na mě vykoukl video, nějaký short, jak to jako navíjí stroj a jak tam mají takový jako naváděcí čelisti na ten drát. Takový pěkně zakulatěcený, aby ten drát pěkně nabíhal. Tak nevím, no. Mirek Vořák, ha, naše žluto-černé šrubáky Vera. To je dar od Jiřího Kirpikeho z Plzně. Děkujeme ještě jednou. Penny, je víc youtuber než invalida, ale to záleží na konkrétním dnu. Třeba někdy se ráno probudí a je víc invalida a jindy je zase víc youtuber. To se odvíjí od zdravotního stavu. Klimárt, víte o tom, že ke kolovému otočáku patří dvoukolovej bytelný přívěs? Je to ukrutný pomocník na staveništi. No, my se teprve snažíme zorientovat, co je k čemu potřeba. A to byla ta otázka, jak jsi se chtěl zeptat, Klimárte. Filip Senek, šéfe, kam tím míříš? Bude se stavět na věcí mašina, na motory do koloběžek? Ne, to ne, to já nevím, že to na mě tak vykouklo, ten YouTube si otypoval, že koukám prostě na Štefana, jak navíjí ručně, tak mi nabít video, kde to navíjel stroj, no. Ho, ten algoritmus pozná motor a drát a navíjení, no. Penny, má výhodu, ráno se probudí a vybere se, čím chce být. No, nevím, jestli si může vybírat, spíš jako to příroda rozhodne za něj. Penny Kudra, nejdřív je potřeba povolení a pozemek. Správně, ale tak proto jsme si dali ten horizont 5 až 10 let, ne? Aby se to všechno stihlo. Oficiální fanoušek XTS, Marek, ty brdio, to je velká dílna, teď ti vidím takhle celou poprvé, to je paráda těch užitečných dílů, to je fakt parádní. Ono se to na tom videu prý zdá vždycky jako větší. No. A když si koukneš třeba na Amperákovo video, který natáčel tady před 2 lety, tak si Tomáš tam hrozně všímal, jak byl volný prostor tady. Uklizený pong, tohle tady bylo, tohle tady nebylo, tady stála vrtačka, brusky za dveřma, a pak už si to nepamatuju. Jirko, ty bys si měl radši nasazovat kladívko, až v té nový hale, až to bude všechno na závěr úplně, na konec. Tomáš už něco nese asi. Filip Staněk, ona ta dílna je i není velká. Na moje potřeby by byla akorát na 10 soustrů, 2 traktory a 2 bagry, to je dost malé. Klimát. To bylo ono, kdybyste to chtěli posvařovat, měl bych na to pro vás 2 kompletní balonový kola a i nápravu. No tak přednesu to Tomášovi. Valdes, ona už je nová hala. Ne, je stará hala v rozmontovaném stavu na cizím pozemku.
To bude poslední video na kanále nasazování kladívka. Pravděpodobně ano. Petr Sýkora zdraví, tamponky je zaprataný a tak jako u mňa. Lebo jsme to Somáli, jak máme takto pongy zapratané, jsme Somáli. To už tady dlouho nezaznělo, dílnu jste si, jak to bylo? Zajebali, lebo jste kokoti. Poslali jsme vám, hádám, ale na dvě manufaktury. No. Nepřijde zase udání ze Slovenska, nepůjdeme zase na policii. Jak jsou některý lidi ošklivý a zlý, banovat, hned to banovat všecko. Hned. No, tak k tomu, k té myšlence, že nám naposlali na dvě manufaktury, to se někdy vrátím. Zatlač mi trochu. Tam za mnou takhle. Oni ty kolečka se postavili. Já už nemůžu. Dobrý. Všecko těžký strašně. No, na to, že vozíš litinovou desku, tak jedeš pěkně, ne? Tohle je od pásovýho. Lepe, ty víš, že já papírek číst neumím. Já ti to tam nečtu. Víš to dobře, že to čteš ty. Lebo jsem zprostý. Ne? Jo, to je pásový. A čerpadla a tak dále. Tam jsme ty lidi rádi a dám něco vozy. To je strašné prostě. A co hledáš? Jdeš na jisto, jo? Ale... Jisto asi nejde, ale... Nejty. To jsou věci od Rudolfa. To nejsou dutý, to má kvata. To jsou kuličky možná na konci. Někde... Nejte někde nějaký byli, šéf, ale tam to přišlo. Nejsou tam šuplíku. Tam, dopředu. Tam je něco... Na potom. Tam je taky něco někde. Já jenom, že když jsem tady minule něco hledal, tak jsem něco někde viděl, ale jestli je to ono. Není to moc dobrý, šikovně. Není to moc dobrý. To s tou tkaninou je úzký. Šéfe, tady někde jsou ložiskové kuličky. Bude tam i věneček z ložiska naroštípaný. Přetěz. Tady jsou kuličky nějaké. Martin Bem, už máte 14 500 odběratelů. Taky jsem si dneska všimnul. Tak děkujeme všem odběratelům. Kdo nemá, tak prosím, dejte odběr. Ano. Prý to pomáhá tomu kanálu v růstu. Já si myslím, že by se potřebovali pomoct úplně jinak. No, hlavně nějaký video. Dokonce možná... Filipe, ne, nejsi zase nemocný, že bych tě pověřil nějakým předstříháním videa. Kdože? Filip? No. Filip? Ten by to pro nás udělal. Helešbe. Ten by ho prostě sestříhal, ani by nemohl. Helešbe, nepobudil jsem tě ráno, Jirko, jak jsem dělal stream o lakování. Hele, já koukal jsem. Koukal jsem na závěr. Dal jsem ti palec nahoru. Ale nezbudil, no. Ale stihl jsem to. Stihl jsem v podstatě být u toho. Penny píše, to obložení taky asi mám. Je třeba asi zase zavítat. Penny potřebuje to dřevo naštípat hodně, no. Laká na obložení.
Mirek Dvořák, vždycky jsem si říkal, že mám dílnu na cuclu k prasknutí. Koukám, že tam mám ještě spoustu místa. No to víš, že máš. Proti nám určitě. Šéfe, někde nejty byly do tý jako. Já myslím, že jsi v sekci vedle, bys měl být. V těch dvou šuplíkách. To si nemyslím, protože... No, někdo už nic neví, ale... Někde byly hlavičkovníky, dutý nejty. Tady jsou nějaké zbytky trací. Hans Pejš se sedná. Ahoj Tomáši, dneska vypadáš čerstvě. Jo, hovno, hončíku. Jsem zmordovaný už dost, nemyslím si. A Jirko Čus, Jonzo. Petr Sýkora. Vidím, že nálada je dobrá, tak to má být. Klimárt. Sedí, tenhle kanál je prostě relax. Martin B, my byste potřebovali hlavně si trochu uklidit v manufaktuře. Uklízejte, uklízejte, chlad. To pak nikdo nic nenajde. Tady vlastně jediný Tomáš ví, kde co je. No, to děláme. Penny, což dřevo, to si naštípu i sám, jako vždy, ale ten úklid prostoru je důležitý. Filip Stanek, jako bolí mě záda, ale to mě zatím nezastavuje moc pohybu, ale uvidíme v zimě, jak se mi moc bude chtít být venku na mraze s flexou. Dneska jsem si koupil takovou speciální mast na záda, co prý obsahuje nějaké složky jedu z chřestíše a k tomu nějaké byliny. Tak jsem zvědavý, jak to zabere. Klimat, oddělení B, Fox 7... Kam jste dal ty nejty, šikovnej pane, řekněte mi to. No, no tady ti píše Klimat, oddělení B, Fox 7 nahoře vlevo, tam je krabice na potom a to je teď. Tyčky do hodin máš, ještě nemám. Tyčky. Ale koukal jsem tady v sobotu, v neděli, na to počítadlo. Tady jsou moc hezký věci. Tady jsou moc hezký věci poskovávaný. Já půjdu do sekce B, ale oni nakonec budou tady někde zahrabaný dole v tom. Petr Sýkora kapučínko dneska nebude, no jedno už bylo, možná bude i další. To záleží, kdy přijde ta jivička na to rychlý kafe. Jaromír Sadký, pokud si pamatuji z vojny, takto zaprataný pong mají iba ošípané. No, už se blížíme možná. Já si to nemyslím. Předchůdce hlavní fresky, šéf. Škoda, že to nevidíme. No. Jsou někde krabičky a v tom jsou dutý nejty. Někde to prostě je. Tady to nebude. Projít. Vy to taky víte, že je to na hovno, tohle víte. Já to vím bezpečně. Já jsem z toho pak decimovaný, deprimovaný. No a z YouTubera se stávají no lidi důchodci. Je tohle baňka teďko o finíšce, šitovný pane. Tady je všechno. Tady je všechno. Já myslím, že tak dva šuplíky a budem tam. A je tohle kovofiniška.
Mirek Dvořák, čtvrtý šuplík zhora, tam je máme. Já si myslím, že to bude třetí zhora. Nebo čtvrté. Ještě nebyla použitá. To taky čeká na něco jako na Dne. Něco vzácného. Třeba Supřík, traktor Škoda 30. Bagry ty oprskáme i těma prskáčky. Takhle pistole stála 1040 korun v roce 80. A výplata byla kolik v roce 80? To mě bylo 9 let. Asi 1035. 10 let. Nevím, kolik mohla být měla. 78 rok výrob. Nevím, to jsem přišel z vojny, no. 2300. Tomáš B, se mi zdá, že byli v krabičce a byl tam nápis nejty, nebo tak nějak. Nevím, ale tady už to není. Tady už to nebude prostě. Tady už to není. Tak aby Penny pošle. Jdou do pár. Jsou vrtáky. Penny píše, to byla výplata 800 až 1200. Hele, já jsem měl na kroužkách 700. 400, doplatek 300 zálohu. Bralo se dvakrát za měsíc. Datumy si nepamatuju, ale byla záloha a doplatek. No, takže akci s nejtama tam abych odložil na potom. No, no ani to odložení není asi správný. No, teď jo. Penny nějaký říkal, no, že možná má. Takový tamto, no. Tak. Penny, to by dneska taková pistole stála 30 tisíc. Není jinýho. Já jsem mu na Gaganka dal taky tohle v obložení. No, vík, ono snad taky brzdí. Brzdí prašivě. Je ostrý, jako. To šlápneš na brzdu a to okamžitě flak. To potřebujeme na bakru, aby to bylo jo. Ostrý, no. No tak, tak pak to máme teda, no. Když to potřebujeme. To je šikovnej, pane. Tamhle mám pověšený starý, tak podle něj to jako uříznu, veď tu dílku. No. Mám ho předkroužený. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. No tak ještě čtyři bagry vovonejtujem tímhle. No. Cambrinus VZD v roce 88 1200 s prémiem. No. Říkám, já měl... Kolik mě bylo? 17. A 71 a 17, šéf, kolik to je? 81 a 7 je 88, jo? Tak v roce 88 7 se vyplat. To je málo. Na kroužkách, no. Kolik si myslíte, že si tam vydělávali ty lidi? Petr. A v hale před vojnou a po vojně nejvyšší plat 2100 korun. Šel jsem do truhlárny a v truhlárně 4400 první výplat. To byl nárost víc než 100%, veď. Tonurik píše 1987 po vyučení 3000 ZTS Martin. Petr Sikora, v roce 90 jsem měl 1000 jednou sobotou výplatu. Martin BM, jo, můj táta, když dělal na šachtě, měl výplatu 1100. 11 000. Píš 1100? Ale taky bych čekal, že... No ale Vítě Vajnar odsud ten byl na Uranu, na Příbrami a přijel domů, jezdil, měl motorku s lodičkou a jezdil odsud přes les na Příbram. A když vyndal první vejplatu,
doma v kuchyni na stůl, tak ho táta honil ze sekerou, že to někde ukrad. Že to není možné to vydělat za měsíc, ty peníze. My doma řešíme opačný problém. Slévačí na šachtě, tak tyhle ty lidi si dokázali z vejplaty koupit třeba stavební pozemek. Ten stál třeba 3 000 korun. A on vydělal třeba 11 nebo a ledničku. A prostě... No ale internet neměl. Ježišmarja, já už mám problém s pohybem, neukončíme to dneska. Já se s tím nepočítal. Schválí to peny, to obložení, tohle. Peny, schválíš to? Nebo máš lepší? To je ta filka bez těch zubů, nebo už je tam nový list? Jo. Tak je to tak na půl. Já je Milan, zdravím vás kamarádi, ale já jsem přišel z vojny 71 a následující a nástupní plat 1450 kčs. Po cca 10 letech 2100 kčs. Nevím, co to je za to obložení, píše Penny. Takový fabrický. Jeřábový. Já tam hovno vidím šikovný pana. Michal Šetečka zase tě. Co výhra? No zatím nic. Takže nebude. Děláme to o kousek. Uvidíme ve středu. Delší. No, no sice to jde. To nevadí, to se tam vejde. Poznáme časem, jestli to byla dobrá volba, píše Penny. Jaká barva? Dobrá volba. Ale co? Toho obložení. To jiný není. Penny, volba. Tak to je z navijáku bubno jeřábu, to by mohlo být dobré. Volba je jasná. Nezugron, šéfe, můj táta taky dělal na šachtě v podzemí, ovládal ten stroj, chybělo mu pár let, asi 3 roky, aby mohl jít do důchodu dřív, ale oni mu tu šachtu pak zavřeli. Ale to už je jedno, už je v důchodu. Kuglový vingle, jak jsem vařil tomu Valdíkovi, to si půjčil Davídek. Jak jsem mu vařil tu rezovou podložku, ale jak to na to naprskalo, jenom z dálky odstřik, ale jak to drží. Sniper Jirko, byl jsi na té prohlídce u doktorky? Nebyl, zatím to odkládám. Penny, radši přivezu i to, co mám, já, nebo nejdřív pošlu fotku,
aby Tomáš řekl, jestli ho chce. Pepa Zepa, ahoj, ahoj Pepo. Filip Steng, raději tam nechoď, nebo budou manufaktuři dva důchodci. Grilujeme, jíme, vaříme, přeji hezký večer všem. Ahoj Pavle. To bude taky hezký večer. Georg, Jirko, a byl jsi si už kouknul na tu pumpařku pro tebe? Jak pro mě, to je Štefanovo pumpařka a maximálně pumpařka Filipa Staňka, mě do toho netahíte. Včera jsem byl na Štefanovo streamu svědkem toho, jak to tam probírali, a utrpěl jsem otřes. Mezugron, šéfe, na bagr se ještě vyrazí, nebo se tak nějak zazimuje, až ne? No, chtějí tam sundávat nápravu v sobotu. Dokud bude relativně teplo, tak... Georg, pište, je ženatý. No, to asi je, no. Tvrdí to. Ježišmarja. Filip, to nějak přesně, nedělej mi do pumpařky. Grilujeme, vidíme, říme, Jirko, koukal jsem dnes starší stream v práci a děkuji za propagaci videa z Krkovicí. Já bych propagoval jiný, ale já si nemůžu vzpomenout. Já na tebe koukám, no. Vždycky v noci koukám na kulinářské kanály a láduju se u toho nějakýma nezdravýma věcma. Martin Bém, ty bys si měl taky najít nějakou dneska. A tam zakázaný. Tady dokud tady nebude manufaktura, dvě haly, stíhačka, Boeing, 6 bagrů a tak, tak tady to zakáze. Jinak grill mě dívá, říme, chtělo by to nějaký tahák zase, něco jako jednorázový grill. A nebo jak jsi měl velký úspěch s těma zabíjačkovýma dobratama. LHB, nejdřív chcete kameramanku a když ji téměř máte po ruce, už nepotřebuje. Nezugron, žena by byla kontraproduktivní. Já si to nemyslím, já myslím, že když jsme měli kameramanku, tak by Tomáš podával lepší výkony před kamerou. Co myslíš, Tomáši? To určitě. Otázka je, jak dlouho ona by vydržela jakoby ty výkony za, jakoby mimo kameru. Jaký mimo kameru? Šéfe, co to povídáš ty? By se tady z toho stalo rizikové pracoviště. Lubok, mám taky takový názor. A ty nejty už se našly, nebo? Nenašly. Takže se tak jako rozjíždíte? No, čas letí. No to letí. Jako bláznivý. Já bych měl stříhat video. Já potřebuji udělat pořádný video, abych ohromil i ty diváky, kteří na nás ještě nekoukali.
Aleš Bévý Olda, o kterou si dávno tvrdil, to říkal, že jako tam zná, že jako ví, o koho jde. Petrič, ale ta kamaránka by musela být sexy a playboyka a ne přítěle. Ale hlavně, aby držela kameru a věděla, co se děje, jako... Šéfe, stejně by to dneska nestříhal už, ale stříhá. Mám plán. Potřebuju vydat 3 videa. Hlavně jsem si chtěl tady z notebooku od Tomáše nakopírovat nějaký data, co tam jsou odložený jako z karty paměťový, z kamery, nějaký videa. A zapomněl jsem, nebo vzal, mám v bundě disk, ale vzal jsem si vestu, takže disk bohužel zůstal doma, tak to nemám na co skopírovat. Pětkama, šroubkama. A já nevím, jak se to, abych to tak nepoškodil. Já nevím, jaký je dovolený ohybový rádius takový hadice. To je furt kecu. Já jsem to ještě neviděl, tak to neumím. Toto tam čtu. Georg, Jirko, na nic nečeky, na brnchti si slečnu hled na stav manufakturu, slečna ti pomůže ve všem s manufakturou. To mě teda pobavilo. Musela být hodně odolná. Kdy mi hodíme, vaříme, teď jsem se lekl, co z tady vypadne, hlavně aby držela. Už se to tu zvrhává, jako u Štefana na streamu. LHB, tu, co se mi doporučili i mechanička a štíhlá, nepřekážela by při práci. Penny, já natočil video unboxing kompresoru a je tak velké, že nejde poslat přes WhatsApp. A ještě, jak jsem vždy pouštěl video po pauze, tak se klepe obraz, jako když blbla stabilizace. Filip Staněk, prej, to by musela jít hodně odolná. Lubok, ale ona by vám to vysvětlila. Já jsem dneska taky unavený. Ty byste věděli, co já řeším jako za... za důležitá rozhodnutí, který zásadně ovlivňují budoucnost manufaktury. Ale vy se to dozvíte v tom třetím videu. Bude první video s bagrem, druhý video s prokraftem a pak bude zásadní video o manufaktuře. Ale musím to sestříhat, vytvořit, postprodukce. Můžou být pětky matičky v tom, v té krabici se šroubkama, jak se přišlo. Tamhle budou ty. No, určitě. Tamhle budou nějaký. Pětky jsem bral taky. Od pětky vejš si myslím. Takže tak za 10 let, Jirko, to musí jít dřív. To musí jít ideální by bylo do měsíce. No, to zní jako plán. Je to plán. Přemýšlím nad tím horem spodem.
Ty jsi byla na tom dešti tam venku, jo. Ale... Já možná pětky matičky tady mám ještě v jiný krabici. Problém je, že já také na první dobu nepoznám pětku matičku. Můžu si počítat ten šroubek. Od Klestýho. Počkej, blbko. Počkej, Boruško, mi jdou. Jde, asi přijím se. Jde to hnus. Hnus, hnus. Četka tady se mi neodjelo. Co bude? Četky, mačičky. Nemáte matičky, jo? Už jo. Už jo, to máš ještě papi. Pardon? Ten je s tím mokrý. Jo. Berušku ani si nemá. Filip Saněk, co je to tam za dámskou návštěvu? Monika? Neblázni. Čau. Ano, je to Monika. Dobrý, Beruško, dobrý. Dobrý. Jsem byl předevčí na rybách a přinesli jsme tři paky. Všech teta Jana, dva chytla. Svoje první obrovský, 58 a 50 a já jsem ty 50 a přinesl mu bábě. A řekl jsem to kuchal a porcoval já. No to je jasný, oni to dělá nebudou. To je přeci úplně jasný. A teta Jana 58, jo? No. A jen měl pořád většího, 65 cm. A kam to jezdíte? Do Líšní. To je uzbyrová, pejček. Jo. Můžu vrtat? Penny píše, čau Moniko starší, když si... No to víš Penny, proti nám to je mladá holka. Co to vůbec je? Bagr. Kus bagru, napotám. Co? Co ti říct? No, naznačit je málo. Solární, no, šéf, opravdu ty matičky našel, to je prostě pošak. No protože jsem šel do svý krabice, jinak nevím, kde bych je tady hledal. To je těžko, no. To je těžko už. Děkuji.
Jo, HB, podpoři šikovný kluky aspoň palcem nahoru, děkuji. No, kdo kouká, nemá odběr, tak šup šup, děkujeme. Potřebujeme kanál teďko rost. Potřebujeme ze 100 násobit příjmy z YouTube. Lubok, šéfe, to tam tak leje, u nás zatím nic, jo, prší tady a dlouho už. Ano. Prší tady už dlouho, přesně tak. A. Lubok, to je šikovný, že umí vykuchat rybu, palec nahoru. Davídek je šikulka. Jako Jana chce kapry, Dominik taky, ale ani jeden to nezabije, než Jana na to. Ty je to lepší pestou přes hlavu paličko píchnu do podkrka vykuchat. No jo, ale tak každý to nedělá. A už se pro hlavu. A to obejdu. Tak dáme jiný, když nejde. No, tohle je jako ošklivý. Ale matička dobrá, ne? Nejlepší. Dáme jiný. Ty jsou hodně na potom, tyhle matičky. To nebudu dřít. Ty jsem kupoval ještě... Jo. Před manufaktura. Takže já bych měl na furt vlastně. A zpíval jsi si, jo, to jsem ještě žil. Jo, to jsem ještě žil. Pak ale přiletěla taková malá střela uprostřed mýho čela. Našla si mrchací. Dobře. Martin Bem, ty odběry jsou důležitý, nenechávejte na potom. Tady jsou ještě dírky. To je pravda, to je možná jediná věc, která nemá být na potom. A Deveres, to zdravíme kluci. Ahoj, ahoj, to je nějaká ta montážní parta, ne? Jak na nás koukala a dobře se bavila, nebo... Vzpomínám si... Ale u nás se musí pobavit, vzpomínám si správně. Já bych se tady koukám, šéfe, že mám doma blahobyt. Přijdu a čeká mě tu koprovka. To nevím, jestli koprovka je blahobyt, to někdo bych to se má. Možná i hádal. Někdo to má. Jo, jasně, já tomu věřím, dobrou chuť. Já bych... Já nevím, já... Jsem se po ní v dětství pozvracel, od té doby jsem tím měl negativní vztah, ale teď bych to mohl třeba po 30 letech přehodnotit, kdybych jí ochutnal. No, ale taky jsem měla já. Ve školní jídelně udělali koprovku. A učitelka mi donutila jíst, že nebudou rodiče zbytečně platit obědy na to, abych je vyhazovala. No to víš, že jsem se pozvracela jak a líp. No zlé zloucí, že jsem z toho normálně až vomarudila na týden. Já jsem roky nemohla cítit kopr, to byla katastrofa. A to jsem jí jedla naposledy snad ve druhé, ve třetí třídě. Až teď jsem jí začala jíst znovu a teď se po ní můžu užrat. Nevím proč. Niko, no? To vůbec nic není, protože šéf, když chodil do školky, tam se chlapeček pokakal. No. A oni ho jako postavili před ty ostatní děti. Ne, postavili, oni mu tam... Studenou vodou měli prdel a ty ostatní na to museli koukat a bylo jim vyhrožováno, že takhle dopadnou, jestli budou dělat nepřístojnosti. No, takže... takže teď jsem se po 30 letech vykadil konečně. Takže stávají se jako horší věci než s koprovou omáčkou. Ale jakože jí mám tyko ráda a neměla. Podle mýho to dítě je dneska dospělý je na antidepresívech. A... Já ani nevím, kdo to bylo. Jako... Ale je to jako trafný, z toho udělali, jo, je to... To bylo ještě socialistický školství, no, jako... No, tak to... Dneska musí být školství dobrý, protože Dominička chodí do školy ráda. Říká teda ve školce, že to bylo lepší, veď? Hm. Ale... To mi, pane, to je ten, co mi nešel, 100% takový porzlej. Vám jde ten kouř asi, veď? Pod nos, či ne? No, nestačí no, se ani kouřit. Ale tadyhle mám šroubeč. To není ten Je. Ten byl úplně jako červený.
Nemůžeš mít štěrku matičku v pětkách, já bych řekl, že jo. Možný to je, že se to smíchalo. Tak na potom bylo jedno, věď, jak tí byli. No, tam štěrku. No, já jsem jí tady čel, říkám, kurva, že to tam nejde. Tak tam spadlo do pitlíku, no. Já jsem včera, nebo kdy to bylo v neděli, když jsem tady měl tu volnou chvilku a uklízal jsem pong. Když jsem tady v neděli měl volnou chvilku a uklízal jsem pong, nic s tebou nedělal, to je jedno. Tak jsem tam otevřel krabičku s matičkama. Kterou to bylo neděli? Teďko, a dělal jsem popisky a otevřel jsem funglnovou krabičku zalepenou a bylo tam, já nevím, 10 matek M18 a jedna podložka. Takže i od výrobce, nebo od distributora, tak... Ale tak se stane, že tam mají namíchaný spojovák. Ještě mi řekni, který punk si uklízel. Tady ten půl. Jsem tam potřeba vytvořit místo 15x15 na baterku z motorky. Budeš mi to ukázat. No a se mi to nezdá, že by to bylo uklízel. To už je pouhým okem nerozpoznatelné teďko. Hvíčka píše koprovka, no fuj, a dva čerty. Penny, miluju koprovku, ale nesmí to dělat někdo, nesmí to někdo udělat špatně. Někdo tam třeba nalije kopr i s tím lákem a je to kyselý, že jí krkáš ještě druhý den. Teda já Lubok. Já nesnáším hodně kopru, jo, to ne. Taky by se jí mohlo zase udělat vlhčí nebo ono, jo. Tak decentně s tím koprem, nemá se to schádnit. Já bych řekl, že to byly pětky ve čtyřkách. Ne, čtyřky jsou tam jenom dvě. A tak hovno vidím. Tomáš 745, krásný úterní večer přeje, hlavně zdravím Tomáše. Tak my taky zdravíme Tomáše. Ahoj Tome. 7045. Lubok, nemůžu to ani cítit, zvedá se mi žaludek i teď. No tomu věřím, no to... Klimárt, mimochodem dnešní školství stojí za hovno. Já mám nejhorší vzpomínky ve svém životě na školu. No já asi taky mám. Nejhorší prostě. Pro mě to byla katastrofa. Mě tam tak trápili, že to si nedovedete představit. Možná proto jsem dneska magor. Měli mě nechat doma u babičky. Můj děda byl moc chytrý člověk, šikovný chlap. Ten by mě býval jako dal školu. A... Jenže... No jo, když by si ve škole myslí, jsou chytřejší. Jo. Za mnou přijel předseda místního národního výboru na červený babičky. Bílou košili, proužkovaný oblek, červenou kravatu jako jazyk v tom, a přijel za mnou do Lidňáku, já tam byl s důchodcema, bagrovali jsme meliorace tady na polích a byli jsme na obědě. A on povídá, Tomáši, jedu do Berouna, ty vole. Furt tě probíráme na tom plenárním zasedání. Je povinná školní docházka, ty musíš prostě chodit do školy. A starý Didánek mi povídá, a on tam zítra půjde. Tak já jsem to odkejval. Druhý den jsem tam šel, stejně jsem tam nevydržel. Jako já jsem taky nemilovala školu. To bylo učitel, teď jsem byla v ředitelně, no máma vždycky říkala, já tě zabiju. No. Naše třídní paní učitelka přišla do třídy kohout ven, to bylo první. A mě nestrpěla na jediný hodině, mě nestrpěla. Tak jak se tam něco naučit, když jsi byl furt na chodbě? No prostě, mě tam strašně trápili, tak strašně, že já myslím, že do smrti to ve mně jako zanechá. Že ty a škola byl obrovský. Ale já byl šikovnej, ty vole, měl tašku na kolečkách, já měl nářadí, všecko, matal jsem tabule, vzdušňoval topení. Já to přijdu. No, a co nějaká škola její, vole? Číst stejně neumím. Podepsat se umím, to značí. Ale no, já to ani nepotřebuju, prostě. Mm-hmm.
Evička píše, já byla většině za dveřma na ekonomce. A píše to už tady z chaloupky. Evička už tady je. No vidím, jsme vždycky tak zapracovaný, že nevíme. Lubok, donutili městní skoprovou omáčku, která byla rozmixovaná. Do dnešních dní si pamatují tu světle zelenou barvu. Nedal bych to, psychika je svině, jen to cítím a je mi na zvracení. Jen to cítím a zvedá se mi. Jako na dně, co potřebuju? Dva už jenom. Penny, my měli tak krásnou češtinářku i na dějepis a já tam chodil jenom kvůli ní. Tak aspoň nějaký důvod. Já jsem si tak v hlavě teďko proběh všechny učitelky, co jsme měli my a my jsme ho měli větší smůlu asi ten. Filip Saně, kdyby jsi byl v Americe, tak zažaluješ školský systém a vysoudil by si prachy na manufakturu. Náhodou čistě naučili streamy, dobře si pamatuju, jak ti to ze začátku nešlo. Julio, jste rozežraný, potřebujete trochu vytrávit. Jaromír Sladký, já jsem odchován jídelnama od jistý až po menzina veškeru. Na ZDŠi jsem si chodil přidávat dušenou mrkev, takže domácí koprovka. A pokud možno je z čerstvého kopru, lahůdka. Ale jo, teď já neříkám, že to je jako špatný. Teď, kdybych si to dal, tak bych to třeba docenil, ale tenkrát mi to znechutili. Georg, zdravím Evičku Šatovou. Takhle tam tu brzdu nasadíme, půjčíme ten bagr na chvíli šéfovi. On ty hlavy jasně zataví do toho obložení, za chvíli. A bude to. Jaromír Sladký, šéfe, můžu poslat fotku, ale nedělím se, měl bych málo. Jsou tady tak 2-3 porce. Pošle ji klidně, Jaromíre. Já se rád kouknu, jak vypadá dobrá koprovka. Moje babička dělala nějaký svítek do té koprovky. A vajíčko, myslím. Jo? A já to taky ne. Ale jak říkám, s tím poprvé se to nesmí přijáně. Grillujeme, udivaříme. Taky jsem zapřemýšlel nad učitelkama, ale sami starší báby a fyziku mada, ale hrozná svině. Tak jsem do školy moc nechodil. To je nejhorší, když se tam ty učitelky nějak jako realizují výrazně. Tí profesi, to je peklo, ale peklo pro ty děti. Tady já měl třídní a když jsem nastoupil do učiliště. Nazdár. Dobrý tak, večer. Ahoj, Evi, děkuji. Já jsem to jakou dobu. No, co víš, ty jsi. Ona Beruška ani neblafla, přišla si pro piškotek, odnesla ti botu. Ty jsi inkognito. Zatopila jsem. Ty jsi šikulka. A koukám tam na vás. Ty jsi šikulka. A v učilišti jsem dostal třídní. A ta přišla ze školy a první ročník nastoupila na mě. Tak ta holka ještě věděla, jak to všechno má být v té školy a nerozuměli jsme si. A nerozuměli jsme si. A vydržela u té profese? Nebo? Nevím. Ale nemyslím si. Po Tomášovi asi ne. Nemyslím si to, že to. Tulio, a budou obložené chlebíčky s vejcem a majonézou? Evička hlásila, že nebude nic dneska. Přišla bída na kozák. Filip Staněk, šéf, vynechal si moji zkušenost učitelky. Pardon. Filip Staněk tady psal, my měli pěknou angličtinářku, já blbec musel mít od základky němčinu. Mám si, že nám je věčný problém. Ještě, že je to za mnou. Ještě, že už je to 25 let za mnou, to školství píše, grillujeme, uvidíme, vaříme. Tak, nemáš tu týnej ty měděný pětky. Ona se pchá do regálu krávnu. To tady nemůže být železářství, kurva, pěkný nějaký, jako je hořovicí třeba. Hořovicí je železářství? No. No, spojovací materiál, ten jako. Ten spojoval, no. Tohle, pochybuji, že tam budou mít jediný dutínek. Hebli spíše, já jsem šel do 5. třídy na jinou školu a v létě o prázdninách jsem u našeho splavu načapal pár, jak si to rozdávají, a prásk v září došla moje třídní a sousedka ze splavu. Tak s tím si se stal premiantem třídy, ne, v tu chvíli.
Grilujeme, udíme, vaříme. Bez večeře šetří se na třetí bagr. Tomáš B. Ahoj, Evičko. Ahoj. Klimart. Normálně výběrově cenzuruje, taky to tak vidí. A teď se to nedá, tady všechno. Ček, ček, ahoj všem, pozdrav doma, faktory, ahoj Tondo. Tak Tondo, dřevo úplně ho až příští víkend, nebo jak to dopadne. Mě už tady chtějí v sobotu vyzvedávat v pět ráno. Já tady skáču, jako šašek a... Okamžitě bych pro tebe jel. No jistě. Asi prskoletem nebo pěšky? Prskoletem. No to si mi nezavolal. Ale a pro, no tak zase odjedu. Nejsem cukru, to odmarodíme je to, no. Evička má plán. Evička má plán. Velký plán. Tomáš B, jak nedá, mě už si asi čtyřikrát vynechal, už to ani nehlásím, nemá to význam. Jo, ale Tomáš B jsem tam jako čet, ale nepřečet. Ahoj, Evičko, psal. Ahoj, no. Ale já bych nabrhoval kafíčka, šéfe, veď. A pak už jsem ho vynechal asi. Chcete si jedat teplé? Mě je to úplně jedno, můžeme v teplé. Mě teda, ať se hýbu, tak... Máš novou mikinu, viď, tatě, že? No, tak jako kdo to sem, tam a zpátky a vedle jste mi na záda, co to chcete udělat na záda. Evičko. Evička. Evičko. No. Nenabrou se o tě manžel, nebo... Ne, ne, co říkáš? No krásný, no. No, jsi celý model, jako. No, když šef mi to hlásil, ne, když jsem psala kopečku, ty máš novou mikinu. Tak vy si takhle jako korespondujete, jo? Když je to můj vedoucí. A to je velký vedoucí. A to je Martin velký, velký je. Evička je, má je, plán o marodě. Klimár, nezývat, je to nakažlivé. A to se včera... Filip Saněk, v sobotu se zase rozebírá celý podvozek. Jen tak, aby nevyšli ze cviku. Trénuji na závody bagrů, budou mít celé nápravy, jak ve formule. Moniko, dáš si kafé? Dám, ale spíš takový to kapučinu s tou pitem. Okay. Mikina s ruksakem. To nebyla součástí balení. Gambrius píše úplný modlák. A grillujeme, udíme, vaříme. Pěkných 50 korun jsme od něj dostali, děkujeme. Píše, poproste Evičku, ať vám přinese z krámu knedlík a udělá vám ho s vajíčkem. A to jsem neměl dlouho už. Já jo, já jsem si udělala tohle. V okurku k tomu. Mě, tak jsem na to naprskala více. Jan Kofroň, krásný večer ve spolek. Nechtěli byste rovnat ještě řadící páku? Nechtěli jste? A ta je ohnutá řadící páka. Páky nějaký... To je tadyhle na stole. Jo, tadyhle, jasně, ano, ale to je asi ta druhá, ta byla rovná, ne? Z toho druhýho, ta není potřeba rovnat, to se vymění kus za kus. No nicméně hadíci už jsou asi stočený, takže už za tepla to nebude. Cože, knedlík s vajíčkem, okurka a mléko k tomu, jo? To je divoká kombinace. Není. Já to totiž taky jim takhle a mlíko mám u toho. Je to dobrý. Tak Limar, co je to za týpka v té nové mikině? Nevíte někdo? Hořovici, kdy přijedeš, večeře bude za chvíli. No, tak ještě si dáme kapučíno za odměnu, že máme hotovo. A jedem, takže je... Bude 8:15, já myslím, že 8:30 jsem doma.
Hlubok. Jak hluboké bude zahloubení pro ty nitky? Podle toho, jaký bude mít nitky. Penny před 29 minutami posílal nějaké fotky nějakého svařence. Jaká skládačka. Jo, tohle to víte, že odpočívají. Kdybychom to dali tomu klukovi. Jo, on je šikovný. No Vítku, chceš vyndávat šroubky tady z toho? Tak jo. Tak pojď. Jak? Vyndávat. Tak, klíčkem povolit a vyklepnout kladívkem. No a ty matičky budeme dávat sem, ty jsou šéfovo, ty jsou jenom půjčení. Tak to mě si povolí. To je jasný, ale já to držím úplně. Nejde to tam nasadit, jo. Až já ti takhle povolím. Jaký nevidíš? Protože to neumíš. No neumím, no. To je jasný. Je to lehký. No chybí mu ta manuální zručnost. Jo. Třeba on šroubuje nebo povoluje. No teď jo, teď se, on se to tady všechno naučí, vy. A on nemá doma vlastně nic, co dělat, jako by. No teď jo, teď jo. Chlapro žádnej není, co by kutil. Koprovka, no. Jaromíra kdo Sladkého. No, kdo za to může? Dobrou chuť. Ještě takhle. Já. Si dělám stranu. On chudák musí doma vařit, on musí chudák kuchat ryby, veď, všecko musí. Na kuchaře asi. Nechci. Ne. Měl by jí, baví ho to. A řezník. Řezník, jo? No, a řezník, tu to všechno je dobrý. Já chci být řezník, když umím kuchat ryby. Půjdeš, ale kde je jídlo, je všechno dobrý. Půjdeš do Zbirova na Jatka. Víš, jak bylo to? Ano, šéfe, nebo ten kuchař Polorajch. Polorajch, no. Víš, kerej. Tak ano, se ho ptali v nějakém rozhovoru, co ho jako vedlo k tomu, aby byl kuchařem. On říkal, no, táta mi říkal, všemu s dlouhou násadou se vyhni. Aby nemakal, jako no. Že... A chtěl bych od něj ochutnat to, co on uvaří. Když tak nad vším se ohrnuje nos, i když to jídlo je krásný a lidi ho kupujou. No fakt bych tady chtěla na ten rozdíl. Ale já jsem jednou jet nějaký bůček udělaný. A to bylo tak zvláštně dobrý. A pak jsem vyzvěděl, že na to nastrouhali muškátový oříš. Já to neznám tohle. Bylo to Miriam. Bylo to úplně něco jiného, to bylo prostě zvláštně dobrý. No. Davídku, a nemáš pětky měděný nýty děravý na obložení? Co? No to je to, co tam potřebujeme dát místo těch šroubků. No tak to nevím, co je. No tak pětky může nazbírat dvě, v škole. Dvě třetiny v obložení zahloubit. A co to je, ty nýtky? Jsou podložky, tak polovinu, ono je to křehký, aby to neprasklo. Polovinu. To bude muset můj šéf, tohle, to jsem zvědavý, jak to zahloubí. No. To obložení je jako skroužený, je naučený, je tvrdý, to nebude žádná prdel. Prostě se to udělá. Jestli Jirka to tak řekl, tak to bude, prostě se to udělá, tyčka. Taky nebudeme mít záhlubníček, to bude muset můj šéf nějaký udělat. Ježi, kluka. Na co? Proč záhlubníček? Jako 120 stupňů, myslíš? 90. Dřík. Jo, takhle. Dřík, aby to mělo... Já myslel, že to jakoby... Jo, chápu. Já myslel... Ne, to je nějaký hokej.
Ten tam nepasuje. Tak si zkus otočit ten klíček, třeba je to stará matka, je to devítka, když tam nejde osmička. Tady je desítka. No tak to zkus třeba to s tím chytnout. Oldřich Bůh, zdravím vás všichni do manufaktury. Dneska je to, minule to byl Mezinárodní den šikany šéfa a dneska je to Mezinárodní den dětské práce, protože Dominička tady vysávala a Davidek tady dneska... Budu vysávala. A Davidek tady rozebírá šrouby. No, taky se mi to čistě. Dominka tady odpoledne tady byla. Pak jí povídám, počkej, on si odvíjí s klukama. Kluci tě odvezou před vrátka, prší. A oni měli ty zelený mundury a z těch šel strach. Utekla. A já no já bych si ma taky nikam nejel. Já taky Když jsem je tak viděl. No, taky ne. Ale mohla mi říct, já bych jí dovedl nebo dovez. A ona přišla od Kostičáka sem tobě zpátky. Jo, přiběhla. Nemohla dech popadnout. Co říkám, ta holka furt jen běhá. Běhá, ale to jsou fotky. Já mám doma taky šoky, jsem šel k oknu, někdo tam zaklepal, protože se mámu, Dominiku a Marka zamknul venku, Dominika zabušila na okno, já jsem utekl do obýváku, mámo, někdo klepe, chtějí nás zabít, tak jsem se schoval pod stůl. To je hrdina, Dominička... Aby ho nikdo neviděl. Já říkám, tak zatáhni závěsy, ať se nikdo nekouká. Jo, zatáhni si je sama. Dominička ta by nešla vypráskat. No. A pak mi baba ještě vystrašila. To by si se z nich nikdy byla jako... Jsem šel na záchod a baba, tančící žena a já. No. Já jsem nevěděl, že jsem takový šok a bude se jako bát. No víš, kdo to je vůbec? Takhle tančí v Srbsku no, a pak se potom je rozebíjí s kudlou. To je blázen. A tak si babičce načůral do rohu v obyváku. Ne. To ne. Já bych to udělal. To ne. Ričko. Děkujeme. Tvůj vedoucí. Děkuju. Tu ještě. Škodnej pán. No, takhle, hele, děkuji. Tady mám taky odšroubovat, že jo? Taky, Davídku. A co ti nepůjde, tak to ne, to vyšroubuje můj šéf. No, tady, tady. No, to tam je šachy. Evička, ty jsi nějaká špatná dneska. Přijela si, hned mě hubuješ. Ne, normální, ne, to potřebujete všichni. A teď jsi polyamírní, nebo jaká? To je vlastně pravda, to je teďko moderní. Polyamorní! Polyamorní. On do toho motá její kyseliny a všechno. Mně to je jedno. Polyamírní se. No. Kde jsou ty židle všechny? Nevím. Nevíčko, tam je židle. Ale já ji nechci. To se nezvednu. No, ty tak to jsem bych seděl, no. V tom dešti jezdí na prskoletu a já jsem ti mohl na tebe dojet, veď. Děkuji. Pak to naberu. No, to nebo celá skvěl bude stát, ale bude zeskut. Kdyby to bylo nějaký teplosti. No to víš, už je to na hovno. Ty počasí už je to... Je furt teplá. Co byste chtěli, jako? Je, no. No, pravda je, že na to, jaké je datum. Máš mi konec zátera, říma. Takže je to pěkný. Šéfa, já si ještěla ten Halloween. Podal by si, prosím tě, Evičce, potom. Ha? Jak to jde lehce, i když nemám správný klíč? Tady mám kýbl nějakej. No, ale tak. Děkuji. Taky nějakou. Strej, dodal jsem i ten, na který jsem neměl. Ten klíček. No. Vidíš, jak jsi šikovný. Víš, jak jsi šikovný. Kolikrát někde trajdáš, tamhle bych tě naučil škrábat čábrem na bagru, to bys jo, měl. Davídku, v sobotu v 5 ráno tě vyzvedne Štefan. Můžeš mít brigádu na bagru. Místo šéfa. Já jedu pryč. 5 ráno je ještě tma, co blbnete. Já nevím, Štefan je bláze. To se mi jde zítra ráno, jo? Ne, v sobotu. Matečko, v sobotu já mám být 7 pro Oldíka. Na chaloupka. Ahoj, Raptore. Kdo s tebou pojede? Ach, to ještě nevím. Já ne. Já vím, ty jsi král. Nejsem, je svátek. Ty nejsi král. Je v sobotu svátek, ne? A čeho? No tak tě povezu domů. Republiky.
Tak až tě povezu domů. A ty mě nepovezeš domů, já se pojedu s dama sama si domů já. Ano, tak zajedeme pro Ludíka, přivezeme a pak si pojedeš... Ale já si odsud vypadnou brzo, já chci zadělat ty koláče. Takže jako ty vyvýšíš koláče nad... Ano. No to už já všude, to je jasný. Tobě ta polyamornost brzo skončí. Jestli k tomu budeš mít takový přístup... Když nám si přivez koláče, jak je musím mít brzo. Pak jedu na tu Příbram. Davidku, na tady jdem Dominici domů. To tady zapomněl. Dominika, no, se jakala ty pírka. Teď vím, že se nezapomněla Ivana. To zapomíná všechno. Se dneska vyrábí. Ať volá v tom pofru, to je boží. Mm-hmm. Oh. Ze školy. Nechápem. Jsi do hrabibá, jako ten laser se který důvěděl. To je normální, ne. No to není normální, ale byla... To se dělá taková zima a ona tam nechala bundu, říkám, kde jsi. Přijde dovnitř, jak tady proběhne. Tam prostě nešlo vás. Oni se zacvakli dveře, už nikdo nešel. Sobotu je všude zavřeno. To se vůbec za svátek. Já vůbec nekoukám do kalendáře. Státní svátek, den vzniku republiky, ne, 1918. A to jsou zavřený krámy teda. Yeah. No ještě, že to by mě, abych si klidně šel v sobotu. Pekaří nepečou. No, tak mají musím rozum. V pátek. Pátek chleba. Pátek bude blázina. Tak musím chleba, ty rohlíky jsou hned sežraný. Ty týden bude blázinem zas, protože to posvítí. No. Budeš pět koláče? Ne. Já jsem taková na to, takže nic moc nebudu. Budeš pec koláče? Na posvícení ne, na posvícení je objednám. Teď je upeč. Já jsem si je taky objednávala, ale když jsem to s mámou nechtěli pec. Takže u nás je to těžké. Tam každý sežere pekáč dva sám na posezení. To by museli každý pes tolik koláčů, že? A oni jsou takový žraví? No? Co je? Dobře se mu pojede po toho. A Monika? Na sedmou. Já tě zbudím ráno. Kdy? Hezky tě svezu v sobotu ve svátek. Bude vyhlídková jízda. Je vidět hrad Valdek ze silnice. No není, když je tma, jdete na sedmou, víte tma. Není. Ale ukážu ti, v kterých místech asi tak se nachází hrad zřícení na hradu Valdek. V sobotu, sobotu jedeme hodně brzo času budit já. Tam je černá bílá paní. A nebo Evička pojede okolo a zaťuká ti na okno. Jela by kousek jenom v protisměru a zaťukala by tam do šahla. Jenom, že tam je rigol, ty vole, si rozbila. Evička by projela i rigol, ale Jaromír Slavký, počkat, budou koláče, to mám přijet. Ale nemyslím si, že jich budu pec nějak kvanta seru na to. A ty to říkáš, že sledně utečeš. Neuteču. Nějaké omezené množství, ano. Že jo? A ono se mi to vždycky vymkne. Tvarohy a mák už mám koupený. Drožníka. Josef Benda, prosím Tomáš o názor, jestli je tento soustruh k něčemu. A asi posílal odkaz a my ho nevidíme. Takže já z něj dělám moderátora. On nám pošle odkaz ještě jednou. A pak to zhodnotíme. Jako můj šéf se v tom vyzná náravně už těchto věcí. Já bych dal na jeho... Jak je velká ta mikina? Na mě. Menší, teda větší už nedělej. No na mě. Na slony už nedělej. Já jsem se bál, že mu bude velká a... No, tak se koupně. No. Je elastická, takže... Je tam 20% nějakého elastanu, takže ještě má 20% rezervu. Asi elastenu, ne? No, tak elastenu. Elastan. Elastan je to. Já nevím, já nejsem odborník přes. Ale šéf je odborník. On to věděl dobře. Já jsem se zeptal, když to nevím. Mě řekl Franťák, zeptej se. Když to nevíš, zeptej se. A nech si to vysvětlit tak, abys to ty pochopil.
A když ti to ten druhý nedokáže vysvětlit, tak on tomu nerozumí. On to neví prostě. Já si myslím, že spousta lidí používá slova. A když se jich zeptá, já jsem takovej, že vyrazím, co to je? Co to je? A tak nevím. Nebo nevím. Ne. Já jsem tady dělal Ivošovi Frýdlovi takový stavidla. A dělal jsem to dole v garáži, to se ještě dalo tam. A otáčel jsem to jeřábem a ona takhle kouká, povídá, no Jirka má taky na dílně, ale ty máš takový sofistikovanější. A on říká, Ivoši, co to je sofistikovanější? Takový a od té doby tady nebyl. Jako lepší. Ivoše zabil vlak na přejezdu. Jo, to je tenhle, to je. Kdyby ho nezabil vlak na přejezdu, tak je tady s náma v partě. To byl velký odborník přes vodní elektrárny. V Libomyšli ta elektrárna, jak je, ta byla jeho. Tam ten Stalinec, jak tam stál, ten měl být můj šikovnej pane. Za 30 tisíc korun. A přijeli z Kovošrotu a dali mu 37 tisíc za to, za váhu. Pak mi volal a říkal, dával jsem ti 7 tisíc, nevzal jsi je. A říkám, Ivoši, ty jsi se splevoláš někomu jinému. Ne, ne, tobě volám. Říkal, přijeli ze Šrotu, Pepíka odvezli, 37 tisíc vydali. To je N1. Soustru. Ruskej. A úplně do tepla. Nevím, co je TN1. Tak se jen do tepla podívat k počítači. Je to velký. Je tam hodně fotek, je to malý, je to stolní. To neznám. A jestli je to hodně maličký, tak je to v krabici a je k tomu strašně příslušenství. Je k tomu pásová pila, já nevím, co všechno. No, píšou, že to jde přeskládat na malou frézku nebo vyvrtávačku. No, to je nakreslený v manuálu. Ale součást frezovacího suportu v příslušenství chybí. No, možná, že to má čelní brusku, možná, že to má i malou cirkulárčičku. Na to dá. Myslím si, že vím, co to je. Stejno. Víš, co si ho máme ve škole? My jsme byli na pracovní výchově, jsme byli v dílnách a já jsem tam viděl hned malý sousupok, musím říct, tak jsem říkal, no to musím říct stejno, že tam je takový na dřevo, soustruh. Jo. Tenhle malinký. Jo. Takhle to vypadá jen tak. To je ale jako moc maličký, šéfe. To je takový těžítko do kanceláře. To je malý. Ale pozor, nějak se začít musí. Jestli je zavodvoz, jak si projde. Za 17 tisíc. No, tak to je blázen. Moc? Víš, to je moc, strašně moc. Za 17 tisíc koupí nějaký starý kolobrat, který když trošku porychtuje, tak... Nebo dneska už asi ne za 17, já žiju v jiných rokách zase. No, tak když to bude mít na transmisi ty převody, tak i za 17. Hmm. Ale já bych to nedoporučoval, jako takhle jít do toho nějakého starého. No, a ani do tohohle malého. No, taky asi ne. Tohle je takový... Nevím... Záleží, co na tom chceš dělat, no. Jan Šmatlák. No, pane, vy máte nějaký ty včely skládací, že jo? Píše, bude se čas měnit z válečného letního na normální. Blis. Píše o změně času, že z válečného se bude měnit na normální. Z válečného letního. Jeremy Sladký, hele, a co takhle do ložnice, kdyby večer nebyla jiná zábava? Oh. Josef Benda, děkuji. Tak já nevím, tak jako, nevím, no. Já nejsem odborník, takže já mu nemůžu říct nic k tomu, že jo. Já bych si to nepořídil. Ty tady klimbáš normálně.
to rozpustíme. Ale já půjdu. No já bych taky rozpustil, já musím jdu. Ale buďte tady. Nic jsme přijeli jenom tak na skok. Na otočku. Na otočku. Marek Miklo, otázka na šéfa, na dokumentaci od bagru. Je ta pásvina od té brzy na konci rovná, nemá ten zpětný ohyb. Máte to tedy správně? Co říkám? Já nevím. Já se někdo na pásovou brzdu, jestli je to rovný. No a teď já jsem podíval. Říkám, že je to pomuchlaný všelijem. Jo, jo, je to pravda. Pak když se to vytraští. Ale naráží na tohle, že je tady takhle tohle ohlí a na tom výkresu je to jako rovně, mělo by to být takhle jako. Ale na to se přijde, až se to tady bude dávat. Má dobrý. Ale on to byl oldík, že jo? Má dobrý postřeh. S tím tady je to rovná část. A tady jako vůd. Já, že jsem se jenom... Jak jsem tam jukla na vás, tak jsem ho tu viděla, víš. Přilít, no. On si myslel, že to tady nechá. Ale vidíčky, mějte se hezky. Dobro. Ale čau, čau. Ahoj. Ahoj, Davídku. Čau. On si myslel, že by to on mi volal přes den. A jak že... tady byl, jak se dostal domů? Ale no jeli všichni od někud jako z práce. A on říká, Oldíku, já ti to udělám, ne. To ne, oni kluci budou pospíchat, víš. A jak jsem to viděl, říkám, ukaž, ať tam prsknu podložku a jdeš. On právě si myslel, že si proto přijede zítra ráno, že já mu to tady udělám. Ty jsi pověsil prádlo, ty jsi hrdina. Ale já jsem dneska nějak fungoval zase hodně. Plachetnice. Včera nám pomohl v krámu, veď. Hodně nám pomohl. To bylo včera. To bylo včera s tím šuplíkem. Jo, to říká kasař zkušený. Kasař. Zkušený kasař. Takovej noční zámečník. Za co tě zavřeli? Za nočního zámečníka. Dříví jsem doštípal takhle jako do roviny. Popřikryval jsem to, piliny jsem pohrabal, naložil, odvez, vymet plachetnici. Dojel jsem k bagru pro ty kříže. Na to jsem zapomněl. Převodovku vyšupal. Šikovnej pán tady vokou převodovku a řekl, ta je ale vyšupaná. No. Teď ještě volakuje pěkně. Jo, a chci všechny ty díly, tu písnici, tadyhle ten, tohle ten, tu brzdu. No, když namíchám barvu, tak to všechno chci obarvit. No. Tam ty kříže, ty přírubičky na to. A co? A Evičko, drobné problémy s pohybem. Nebo velké problémy i s drobným pohybem. No, tyhle počasí nám nandavají. Já jsem tam naložil ty piliny a já myslel, že se udusím. Já nemohu vůbec dýchat, jak bylo hnus. To bylo překlo, už začínalo krápat. Překlenování jako těch tlaků. Ono krápalo už, když jsme zavírali těch klupátý. A mě se nechtěl ten počít. Tak tohle bylo ve tři třeba, nebo já nevím, kolik krápalo, to nevím. No, na mě už krápalo prostě. Ono krápalo, no, krápalo. Pak začínalo pršet, to už jsem jela trošku, když pršelo. Z krámu. Takže včera jsem byl výkonej. Včera ale velmi. Já také, ve 9 jsem tady usnul a bylo, vej. Paráda. No. S brýlema na očí. A dneska jsem byl taky docela výkonný, jako no. On se to nezdá, ale ono těch úkonů je prostě... Do toho já mám ještě holku. Kde vememe nejty? Nejty by si měl změřit a... Můj šéf. No. Penny má nějaký prej. Jestli by je měli ve spojovací materiál v Hořovicích. Tam by přiložil. Tak mi nějaký dejte sebou. Já tam, ať my nic nemáme. No. Co to na to? Jedinej dutej najít pětku.
A já měl i hliníkový dutý. A měděný je lepší asi, ne? Ten no. Takže měděný dutý nít pětku, jo? No, no, no. A dílku ještě. Oni ti budou říkat délku a ty jim řekneš, podívejte se, dlouhý. No tak akorát. 5, 10, 15 mm. Já bych spíš myslel 10. 10 byste myslel. No, si to změříš. Aby bylo co rozklepnout. No. Ale to je nějaká pětka plocháč, ne? Co je to za materiál? 4,5, kolik to má takhle? 12 kousíček. No, to spíš 15 a tě co rozklepnout. A když bude delší, jako uříznem? Tak 15. No. A vytočíš si na to, šéf, jakový underholek. Jeden a druhej. A teď nikdo neví, co bude, kdy. Já jedu ve čtvrtek zubaři, takže celý den budu úplně pryč. Zítra potřebuji třeba video asi, to se to neukážu, že já se tady objevím až pátek. Já bych měl vez zítra bábu na 15:00 k Horáčkovi. To se vrátím tak těch potom. Ano. Prostě zajistit nejde, no. Dobře. Teďko vyrátíme. Tak šikovný pane, budete mít stehno od Hany Hořovice. Nevím teda jaký. Ale prej dostanete stehno. Tak to děkuju. To se poměju dneska. Má i ta Hana Hořovice má takový pěkný chvilky, ne? Nebo jak to říkáte. Teda. Kolektivně poděkujeme za šikovnýho pána Haně Hořovice. LHB, jedu taky. Prostě, no mě by spíš jako zajímal ten víkendový plán. To ještě není jako definitivní. Já musím dojet pro Oldíka na 19:00 na Chaloupky. A takhle, a v pátek, takhle k večeru, se bude něco dít tady? No tak v pátek snad pravidelně, ne, se něco děje k večeru. No, ale jako jestli už mám představu, co by to bylo. Ty jestli máš představu. Ne, ty? No ty by si mohl jako uklízet pořád průběžně tady něco. No, a co byš a ty? No já? Dozorovat. Jo, dozorovat, já jsem tady o dozorování přece. Tak dobře. Já pozoruji a dozoruji. Já to vidím, že ty hadice... Pozoruji z ukrytu. Že po těch hadicích se tady šlape furt a... Lidi už jsou sečený, ne? Ale já jsem to zase neviděl, takže... Ne, nic se neděje, šef, je to v pořádku, všechno se na to. Je to dobrý. Já jsem moc rád, že se nám tohle povedlo dneska takhle vyrovnat. To jsem vůbec netušil, že budeme řešit v obložení. Já jsem to furt neměl v hlavě, já jsem říkal, až to nabarvím, tak budu řešit obložení. Ale ono je potřeba to tam dát. No já to nabarvím. No tak vlastně je to jasný, takhle, já si ženu tak jsem dal tu přírubičku a až tohle bude nanejtovaný, tak to tam dám. Takže v pátek to třeba nítujem. I na bagru, když se to nedokáže já jako... Já myslel takhle, že když se k tomu může, no. Takže v pátek se tu sejdem, nanítujem to, Tomáš to namontuje. Ale my nebudeme... Prostě, aby ty díly byly kompletní. Ano. My nebudeme vědět, jakou to má hlavičku pětka nejt takhle dutej. Průměr, záhlubníček jako nějaký. Kolik to bude mít? 10 mm. To se najde, ne? Počkej. To nebude mít asi 10, já nebo jo, nevím. Víte, že jsem... Vyrobí nějaký undrhol na soustruhu. A víte, že jsem dělal nýty u Honzíka tady moučky měděný. Měl kleštinovej upínač, MN80 soustruhu, koníka s tou pákou, pákovýho takhle. Na té páce byla přidělaná ještě dubová,
páka dřevěná a rozvalili jsme tu hlavičku do byla to velká dřina. Ta měť je taková jako houževnatá. Penny píše 8,5, že má ta hlava. Já jsem tady našel v tabulkách 9,5. Výška hlavy milimetr. No, 10 to bude. Takže bychom potřebovali zpět 5 na 10. Ještě by bylo pěkný, kdyby to bylo jako 4břitý, veď. Aby to nekousalo dvoubřitej. By se chtěl zakusovat. A kolik jsi chtěl? 5×15, jo? Lukáš, já si to směřím taky. To nevím. Tak počet? 21 jich, myslím. To budou 400? Ne. No v podstatě ano. Tak to nebudeme kupovat. Já to tam naheftuju. No, tohle má 11 mm spolu. Kolik stojí jeden nejt? Vypadá to, že balení je po 40 kusech. No, já když si dám takhle 10, jo, a dám to, jak říká šikovnej pán, do půlky. Pět kusů je za 20, takže 4 korun jeden, no. Tak to je dobrý. Kolik tak? Hele, já nevím, šikovnej pan, až půjdete kolem, ještě to ukoukněte. Možná, že by těch 10 stačilo. Kouká z toho sice kousek, ale on by se ten kousek taky jako rozvalil. Já to nevím. Nevím, jedná, že by stačilo 10. Možná, že 12, no. 12 by bylo pěkných. A o čem je řeč teďka? Délka těch mítů. Ježišmarja. 12 až 15, no. Takže oboje. Ne. Ne. Jak ne, zbytek na potom, ne? Když se to ztratí zase. To je pravda. No uvidíme. To se budou nejtovat ještě obložení na... A to se vybere něco tam. Na brzdy obložení. Na kola. No. Včera si udělal Penny radost. Tak co? Jedem, ukážu ještě fotky od Pennyho. Koupil si 3-pístový kompresor. Hezky. Domů nebuduje zede. Do té haly, jak tam budeme dělat to dřevo asi. Do jezere. Nebo že by měl takovouhle dílnu doma. Takovouhle podlahu. Jo takhle, tak to je k tomu kompresoru nějaká vychytávka, to co tam svařuje, už to chápu. Jako kolečka nějaký, jo. Ježíš, ještě, že jsem nezajel s těma fotkama, víš, tam je zase od Pennyho takovej, takový šokující video, on mě vždycky jako občas nějakou fotografii nebo videem, který mě jako úplně šokuje. Já myslím, že Pennyho znám jako jinak, než ho znáte vy všichni. Filip Staněk, zajeď, víš. Filipe, mám já na tebe telefon. Tomáš má na tebe telefon. Máš WhatsApp. Já ti připošlu ty věci od Pennyho, to budeš koukat. Filip netelefonuje, ten píše. Ale netelefonuje. Já jsem mu zkoušel jednou volat, když jsem měl jet, nebo já nevím, jak to bylo. A nedovolal jsem si. Tak máváme. Takže plán jasný. V pátek nejty a nýtování tady obložení a montáž brzdy. No a v sobotu teda nevím, co bude. Heblis, ten kompresor mám 4 roky a super.
Filip Staněk, jako mě zastínul na telefonu je peklo. I vedoucí mi včera nadával, že se mi nedovolá. Martin BM, šéfe, chceš moje číslo? Jestli chceš přiznat tu brigádu v sobotu, tak klidně. Penny, otočná kolečka vpředu, aby se to mohlo tahat, aby jsem ho mohl tahat. Kompresor váží 74 kg. Petr Hyča, kluci s váma si zatelefonuju, Tomáš Jirko. Ale zase až příště. Kolik to šlukuje ten kompresor? Co to? A jak to má velký vzdušník? Ty videa dostávám od kamarádů ze Slovenska, píše Penny. Kluci, co jako... To mnohé vysvětluje. Pneu servis a takový, tak mají dvoupísťáky. Nevím teda, kolik je ten vzdušník, je to větší kompresor už. Petro nahoře to má taky. Já bych třeba i jako naznačil tady, co mi posílá Penny za videa, ale opravdu nemůžu, to by nám ten kanál zakázali. A ty to neumíš říct slušně? Ne, bych to jako ukázal, aspoň část, ale... To nejde, ani část. Co tady píšu? Na štítku je konce 86 kg, 10 bar max, 2900 otáček za minutu, 550 litrů za minutu. 10 barů. 100 litrů vzdušník, sací výkon asi 520 litrů. Šéfe, popiš to slovy, to se nedá popsat slovy. Keď jdem z hory, nahoru, tam čučorietka, tam jahodka, tam čučorietka, idem ďalej a v křoví mrdačka. Pane svědku, jste u soudu. To můžeš, když je to normálně tohle v televizi a všude ty vtipy od Izéra, že jo? Tak, tak teď jdem z hory nahoru, tam čučorietka, tam jahodka a tam, pane svědku, říká se Súlož. Tam Súlož, idem bližšie, tam taká mrdačka. Radek Vaštín, dobré. Tak jo, my se taky loučíme. Jan Špatlák ještě ke kompresu, hlavně nikdy bezolejový, ten je za chvíli vylochtaný. Filip Staněk, jo, ten znám. Ten je izerovský. Tak jo, tak s tipem jsme skončili dnes, tak ať se vám daří a příště zase na shledanou. No, jak to zahloubím. Takhle, ruční vrtačku. Takhle, ruční, nějakým indrolkem.